Spojené ocelárny na Kladně navštívil vynikající asijský státník, prezident Indonéské republiky, doktor Ahmad Sukarno. Přišel se podívat na kladenský závod, který má důležitý podíl při budování těžkého průmyslu v první indonéské pětiletce. Po prohlídce závodu se indonéská delegace zúčastnila velké mírové manifestace kladenských občanů. Přivítali jste mne mezi sebou v skutku jako bratra. Proto chci, abyste mne oslovovali bratře Karno, řekl po uvítání indonéský prezident. Přivezl jsem vám mírové poselství 80milionového indonéského lidu, jeho srdce a lásku. Pojďme s velkým srdcem stále kupředu za velkými cíly, s velkým srdcem dvou národů. Slova přátelství zazněla i na Pražském hradě, když prezident Antonín Zápotocký vyznamenával hosta řádem Bílého lva prvního stupně. Přátelství mezi československým a indonéským lidem je hluboké a pevné, protože naším společným cílem je mír mezi všemi národy.